Když jdeš evangelizovat, nebo když mluvíš o Ježíši někde veřejně, nebo děláš tu, ten akt toho ve víře, že jdeš někam kázat evangelium, bez toho, že víš, že nejsi povolaný, je to jenom jakási práce, nebo něco, aby jsme naplnili třeba svou ambici, nebo aby jsme věděli, že jakoby něco děláme, protože třeba zrovna nemáme co dělat. A tento aspekt je velmi důležitý. Ty musíš vědět, že nejenom ty, kteří vidíš v televizi, ty velký evangelisti, že i ty jsi povolaný. Každý. Všichni, kdo věří v Ježíše Krista, jsou povolaní kázat evangelium. Teď jde o to, jakou úroveň Bůh dal tobě a jaký pomazání vložil na tebe. To je Bůh, protože on dává určité věci do srdce člověka podle jeho potenciálu. Poslouchej, každý z nás má určité pole působnosti, kde působí. Někdo může kázat evangelium v rádiu, někdo v televizi, někdo jezdí s ohromnýma stanama a s nějakýma kamionama, jako třeba Reinhard Bonke. Někdo káže třeba jenom doma celé rodině. Jenže každý způsob evangelizace je velmi důležitý. A víš proč? A to chci, aby si zaril hluboko do srdce. Jde o lidi. Protože Bůh zachránil mě. Někdo kázal evangelium mně. A já to musím vrátit. Víš proč? Protože neskončím v pekle. Někdo zachránil můj život jenom proto, že ten člověk mi to řekl. A já to musím vrátit. To musí být moje motivace. Jít za lidma a říct, já mám život, tak je nenechám zemřít. To je motivace a ty musíš vědět, že do tohoto jsi povolaný. Když se podíváme na první verš, drazí, podíváme Marek 16, 15. Ano, pojďme. Já zkusím 21. Marek 16. kapitola. Marek 16, verš 15. Známý verš. Pán Ježíš mluví. Potom řekl jim, jděte do celého světa a kažte evangelium všemu stvoření. Jednoduchý verš, který známe všichni, slyšeli jsme ho, četli jsme ho mnohokrát, jenže v tom je velké tajemství. Jděte do celého světa, kažte evangelium všemu stvoření. Od tvé rodiny, od tvých dětí, až po Afriku, kamkoliv tě Pán zavolá. My musíme v našem srdce vědět, že na tobě je povolání. A že Bůh povolal každého křesťana, který se obrátí k tomu, aby jsme vydávali svědectví a byli evangelisti. My potom máme tady úřad evangelisty, ano, který je v církvi. To je jiná věc, který má služebnost, kde Bůh prostě jedná mocným, velkým způsobem v mocným pomazání, ale i když nemáš úřad proroka, můžeš prorokovat. Nemáš úřad pastora, můžeš doma pastorovat nebo druhým lidem. Nemáš úřad evangelisty, přesto můžeš evangelizovat. Rozumíš? A to jsou velmi důležité věci, aby jsme věděli, že každý z nás je povolaný v těchto darech, ale potom jsou úřady, kdy prostě na nich je obrovské pomazání, kdy ty lidé něco ohromného dělají, ale přesto jsme zahrnutí v tom týmu. Takže ač nemáš úřad evangelista, stejně si evangelista na každý den pro všechny, kteří jsou kolem tebe. Protože Reinhard Bonke například, když kázal v Africe, tak se nemohl dostat do tvého domu a do tvého města. A tam asi ty. Na vesnicích může být jenom nějaká jedna rodina. Má tam pole působnosti. V práci máš kolem sebe lidi, máš tam pole působnosti. A právě ta motivace a to, že budeš mít to chtění a činění, je to, že musíme vědět, že jsi povolaný. To je základ. Základ. Aby ďábel nepřišel v tu chvíli a neřekl, no ale ty nejsi evangelista, co ty tady? My musíme vědět, ne, možná nejsem v úřadu evangelisty, ale já vím, že mám kázat evangelium. Já vím, že ty lidi jsou ztracený, jsem na tomto místě, není náhoda, je jenom on a vím, že mám mluvit evangelium. Pojďme na druhý verš, Matouš 10.7,
Takže toto je opravdový základ, první aspekt, který musíš vědět. Jsi povolaný. Jsi povolaný. Já byl někdy má rád, jako by tě trošku rozdrtě říct, ale ty tady nejseš povolaný. V každém případě bych také rád doplnil, musíme žít pro Krista. Ne každý může být jakoby na ulici, jo, který tamhle přišel zrovna z restaurace a jdeme kázat evangelium. A víme, o čem mluvíme všichni, ano? Protože to je pole, kde jsou duchovní mocnosti. Toto není legrace. My s manželkou bychom mohli vyprávět, když přijdou démoni a tam jde i někdy i možná o nějaké napadení. Jak tam nejseš s tím, že jdeš s Bohem, že jsi čistý, že nehřešíš, tak tě Bůh nemůže potom ochránit, protože máš otevřený dveře dobrovolně. Rozumíte? Toto není legrace. Jdeš do nějaké oblasti, co se ďáblovi moc nelíbí. Jdeš do oblasti, kde prostě dáváš ten klacek do toho hnízda vosího. Musíme udržovat vždy, být čistí. Vždy přijel projít krví Ježíše Krista. Aby jsme věděli, Bůh jde se mnou. Protože Bůh přeci hříšníků neslyší. Když je hřích, jsou otevřený vrátka a může se někdy něco stát. To je velmi důležité. Ano, vždycky. Proto mluvíme potom v tom druhém aspektu o modlitbě, kde prostě se modlíme a říkáme, Pane, očisti mě krví. Co jsem udělal zlého, špatného? Ale prostě ten oheň ve mně je, já musím mít. Ano, musím mít. Ačkoliv třeba nedělám dobré věci, ač jsem třeba krátce ve víře, některým věcem nerozumím, ještě mám nějaké pády, selhávám, ale Pane, tvoje krev teď, nech mě očistí od všeho a já jdu. Na to nemusíš být speciálně vycvičený. Ano, nemusíš mít nějaký biblický školy na to, aby si šel říct, co pro tebe Bůh udělal. My tam nekážeme teologii. My jsme přišli říct lidem, co Bůh pro mě udělal. Jednoduše. Jednoduše, v tom je moc. Matouš 10:7. Matouš 10. kapitola, verš 7. Jděte a ohlašujte, nebeské království je blízko. Verš 8. Nemocné uzdravujte, mrtvé křeste, malomocné očišťujte, démony vymítejte, zadarmo jste dali, zadarmo dejte. Jsme u druhého bodu, který bych rád zdůraznil. Evangelium, které přines Pán Ježíš, bylo vždycky zadarmo. Vždycky to je zdarma. My nechodíme na ulice, že něco dostaneme, nebo že nám někdo za to zaplatí, nebo že budeme na tom jakoby vydělávat, nebo budeme se mít dobře. My jdeme kázat evangelium, protože nás někdo zachránil. My jdeme kázat evangelium, protože naše srdce nemůže unést, když vidíme ty lidi, kde by skončili. My jdeme kázat evangelium proto, protože Bůh to chce. A jdeme kázat evangelium proto, protože Ježíš žije v mém srdci. A já, ať chci nebo nechci, já musím. Protože Ježíš dýchá skrze mě pro ty lidi. A to musí být tvoje motivace. Znovu, tady musíš vidět, že to povolání je na tobě. To je základ, ano, aby lidé mohli na ulici kázat evangelium s takovou tou horlivostí, opravdivostí, je to to, že víš, že jsi povolaný. Základ. Mnoho lidí se jenom napojí. Oni ani nevidí, že třeba jsou povolaní, ale napojí se a nemá to takový efekt. Není to takové to, wow, dělám Boží práci, mám privilegium říct lidem o Ježíši. Víte, že anděle by tak chtěli kázat a jim to není dáno, je to dáno tobě. A je to dáno i tobě, i když klesáš, padáš, nemáš ještě takový ten duchovní život na takovém levelu, ještě si neprošel něčím, ale stejně si povolaný nést evangelium. Svědectví není nějaká tajná věc. Je to něco, co můžeš říct. Jednoduše, laskavě, upřímně, jasně. Každý z nás, kdekoliv jsi, až budeme mluvit o Duchu Svatém, tak tam budeme vidět, kdy Duch Svatý třeba v lékárně někde můžeš, nebo v nemocnici můžeš jenom tak sedět. A když máš to srdce a víš, že jsi povolaný, tak i v té nemocnici budeš sedět a řekneš si, Pane, jsou tady nějaké ženy, nemáš něco pro ně? Co když tady nejsem náhodou?
Kdo ví, kdy ty ženy zase uslyší? Můžeš sedět někde třeba v autoškole, kdekoliv prostě seš a jsou tam, je tam vedle tebe nějaká skupina lidí. Kdo ví, proč tam jsi zrovna ty? Co když zrovna jedeš autem kolem nějaký vesnice a můžeš se pomodlit a říct, pane, v téhle vesnici je tady nějaký věřící? Třeba není náhoda, že teď tady projíždím. Pane, modlím se, ať někoho zasáhneš, ať tady někdo uvěří. Jsme evangelisti pořád. Pořád jsme evangelisti. Někdo se probudí v domě vedle souseda. Pane, sousedí nevěří, modlím se, nejsem tady náhodou. Pane, jsem v práci, modlím se, zasáhni někoho, dej mi milost, ať se mě někdo zeptá. A když máš to srdce a jdeš a víš, že jsi povolený, tak se můžeš dostat do takových sfér a do takových levelů, že já jsem měl potom možnost mluvit evangelium s panem ředitelem fabriky. Protože mě tam Bůh dostal. A to jsou velmi důležité věci. Takže to povolání je velmi důležité. Pojďme na třetí verš. Takže jděte. Ano, to je příkaz od Boha. Jděte. Je to pro tebe. Není tam třeba jděte. A v závorce Jirka, Míla, Patrik a takové věci. Je tam jděte. Absolutně všechny. Každý, kdo uvěří. Ano? Každý, kdo uvěří, takže jděte. Můžeme si ještě zastavit, než přijdu do třetího verše, na tomto. Nemocné uzdravujte, mrtvé křeste, malomocné očišťujte, démony vymítejte, zdarma jste dostali, zdarma dejte. Neberte si sebou do opasku zlato, stříbro ani peníze. Nemusíš nikam jet a nemusíš čekat, až ti přijde na konto nějaký peníze, abys mohl vyjet. Když tě Bůh posílá, tak říká, nic si nevezmi, vem si jenom mě, vem si Ducha Svatýho, vem si Boží slovo do ruky a běž. To jsou největší bohatství, které máš. To je, když já jdu s tebou, nepotřebuješ vůbec nic. Protože dělník je hoden své mzdy. Ale jaký? To, co mi dá Ježíš. To, co on určí, to, co mi přijde od Boha. To jsou ty věci, které my potřebujeme. Víte, když uděláme Boží práci a dostali bychom za to zaplaceno, já ti něco řeknu. Přijdeš domů, nebudeš mít v tom pokoj. Nebudeš uspokojený. Jako když budeš kázat evangelium, někdo se rozpláče, obejme tě a řekne děkuju, že jsi mi prostě někoho přines. Přijdeš domů a budeš nejšťastnější člověk na světě. Bude tě to naplňovat a budeš mít radost, protože vím, o čem to je. Takže toto je to největší bohatství, uspokojení v tom, přivedl jsem někoho k tobě, pane. A uspokojuješ i Boží srdce. A potom očkoliv požádáš, řekne Ježíš, není žádný problém. On není problém nikdy, že no? Neberte sebou do opasku zlato, stříbro, ani peníze, ani mošnu, ani náhradní košile, ani obuv, ani hůl. Dělník si přece zaslouží svůj pokrm. V 11. verši je také jeden dobrý aspekt. My nekážeme jenom v našem městě, kážeme i v jiných městech. A tady je důležitá jedna věc, když přijdete do města nebo vesnice, najdete tam hodného člověka a zůstaňte u něj, dokud neodejdete. Mu říká, můžeš k němu vyjít a zůstaň u něho, dělej Boží práci, dokud on tě tam, nebo dokud ti neřeknu jiný směr. Takže tady máme i od Pána Ježíše, když přijdete do jiného města nebo vesněte, najděte tam hodného člověka a zůstaňte u něj. Takže můžeme, když přijdeme do vesnice, já to dělám tak, že zavolám, že si najdu na internetě nějaké kazatele, nějaké pastory, a volám jim osobně, řeknu, ahoj pastore, prosím tě, tak a tak se věci mají, chceme tam udělat evangelizaci, máme to na srdci, brouzdáme, chodíme po celé České republice v různých městech, máš zájem, udělali bychom to s vámi, udělali bychom to pro vás, můžete se zapojit, můžete si i jakoby chytnout ty evangelizační činnosti. Ano, takže takhle to dělám. Někdo odmítne, někdo je otevřený. A proto Bůh říká, tak zůstaň u něj. A potom on nás pozve do církve, jsme u něho, máme dobrý obecenství. A potom jedeme uspokojení domů, protože jsme udělali nějakou evangelizační práci. A ty církve, do kterých jezdíme, oni jsou i podchycení a jsou nadšení z toho. Oni, když jsou na těch ulicích, oni nevědějí na ty ulici, oni vidějí třeba jenom, je, to bude problém teď před těma lidma, ale oni nevidějí tu radost a to se tam děje. A někteří lidé, kteří jen tak s námi chodili, dneska berou mikrofony, doslova, já chci taky mluvit a mluví, protože je to nadchlo. Nadchlo. Teď jsme byli v Kutné Hoře a pastor Radek Binder, ten byl tak nadšený, ten tam mával furt s tím mlbem, s tím praporem, byl tak nadšený. A musíme to zopakovat. Byl nadchnej, protože jsi na té ulici, tam je Pán Bůh.
Takže musíš vědět, jsem povolaný. Ty osobně jsem povolaný. A když víš, že jsi povolaný, tak tvoje srdce má, dostane to chtění. To chtění, to je první věc. Bez toho, aniž bys to věděl, tě potom ďábel může atakovat. A ty nejseš evangelista, ty nejsi povolaný, ty ještě nejseš tak dlouho ve víře. Kdo tebe pomazal, abys tam byl? Vkládali vůbec na tebe ruce, že můžeš být? Ne, do města a mezi lidi můžeš jít kdykoliv. A nemusí ti nikdo vyslat, nemusí ti nikdo poslat. Je to tvoje srdce, které jde, vezme si letáček a říct, pane, mám volný večer, tak mám ho strávit u nějakého filmu, jdu do města, můžu jeden letáček někomu dát. Někomu ho můžu dát. A když ty mi ukážeš, tak to dám správnému člověku. Správnému člověku. Říkal jsem, když jsme byli před 14 dníma v Rotterdam, přesně, tak jsem tam říkal ten příběh o tom jednom bratrovi, který rozdával ty malé Bible, Gedeonky. A když on měl takový pocit, on chodil vždycky ven a měl takový pocit, tam šel nějaký muž s nějakou taškou, takový nějaký možná inteligentní muž, a on měl pocit, že mu má tu Gedeonku malou dát, tu Bibli. A tak šel za ním a pane, prosím vás, můžu vás, a on, no, to nechci takovýhle věci, a šel pryč. A on, OK, super, super. Ale protože budeme mluvit o té modlitbě, protože se doma modlil, co má dělat, tak Duch Svatý znovu říkal, běž za ním, dej mu tu Bibli. A on zase šel za ním a říkal, pane, nezlobte se, opravdu, jako je to zadarmo, nechci za to nic. Ne, dejte mi s tím pokoj, přestaňte mě otravovat. A víte, to už jsou takové ty drsné věci. Už ďábel přichází. A to už ne, pane, ne. A znovu pán mluví, běž. A to je ono. Poslechneš nebo neposlechneš. Pane, když to vidíš, ještě dostanu možná nějakého lepáka třeba. Pane, víš, je to těžký. Jenže Bůh někdy má takový plány a my musíme přejít. Ty musíš do toho jít. A to je právě ono. To je ten aspekt důležitý. Ty musíš vědět, že jsi povolaný. Protože bys do toho nešel. A když po třetí přišel do svatý a řekl, běž mu to dát. Říkal, ano, pane, jdu. Jdu. Tak šel a doslova mu ji vnutil. A on říká, prosím vás, dejte mi to. A přišel k první popelnici, otevřel popelnici a švih tam s tou Biblí a zavřel. A odešel. Jenže druhý příběh. V ten čas ty popelnici spal bezdomovec. A tak přišla na něho taková smutná chvíle. A tak si říkal, Bože, jestli existuješ, dej mi nějaký znamení. Najednou si otevřel popelnici a plítne tam Bible. Vidíte to? My nikdy nerozumíme. Tohle to nemůže vymyslet člověk. A proto ten aspekt, že jsi povolaný, tě bude motivovat k těm věcem. A potom večer vám řeknu plno příběhů, co se nám dělo, kdy jsme úplně si mysleli, že už přijde policie, odveze nám aparaturu, všecko. A vždycky nad tím bylo takový vítězství, že i policajti odcházeli s Biblema. Ty, kteří tam přišli atakovat, odcházeli s Biblema. A to jsou věci, kdy víš, že jsi tam povolaný, máš tu tendenci říct, pane, ty jsi nás povolal, nenecháš svoje slovo jen tak, ale když přijdou ty krize a ty nebudeš mít ten aspekt, že jsi povolaný, tak tě ďábel dostane. Ty nejsi povolaný, tebe nikdo neposlal, žádná církev na tebou nedrží. Jo, rozumíte mi? A dostane tě to. Ale kázat evangelium můžeme každej. Každej sám, ano. A potom jsou další věci, kdy prostě děláme jakoby týmový práce, o tom budeme ještě mluvit, s týmem v církvi, kde se prostě, protože evangelium je dobrá v týmové práci, a to vidíte. Ale chci tady dát ten aspekt, že kdykoliv sám můžeš jít do města, kdykoliv, nějakým tratkátkem, a chavej si úplně přirozeně, more, averde, zadarmo, vem si, ne, však co, jak si přečneš doma, ne, úplně normálně, nemusíme tam být nějaký zbožný věci, nějaký prostě intelekt nasadit, ne, buďme úplně normální, čaje, na, vem si to, ne, tak si to přečti, co ti to udělá. A nikdy nevíme. A dej mi pokoj, vem si to, ale udělej mi tu radost, tak, rozumíte? A ona třeba přijde domů a no, jo, no, a ty začneš číst a Duch Svatý nad ní bude, protože ty jdeš domů a pane, ten letáček, jeden letáček, prosím, zasáhni. Amen. A to jsou věci takové, kdy prostě Duch Boží může jednat a pracovat. Matouš 28:19. Pojďme. Evangelium Matouše, 28. kapitola, verš 19.
Ježíš k ním přistoupil a řekl, je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. To je také dobré vědět. Když přijde atak, bratře a sestro, přijdou nějaké věci, kdy ďábel přijde a začne tě atakovat, kdy přijdou nějaký nepřátelé, nějaký lidi, kteří chtějí tě z té ulice jakoby odstranit a ti přichází nějaký strach. A slyšel jsem i ten příběh, co říkal bratr s tou aparaturou. A přicházejí takový lidi a budou přicházet. A když budou přicházet, řekni, je pane, nejšťastnější člověk jsem na světě, dělám dobrou práci, protože ďáblovi se to nelíbí. Děláš dobrou práci. Když přicházejí démoni a atakují tě a nadávají ti a křičí na tebe, děláš dobrou práci. Jsem povolaný, pane, to je úžasný. Jak je moc velký klid, to není moc v pořádku. Víte, někdy si tak říkám, pane, mě by to možná ani nebavilo, kdybych neviděl ten atak a nějaký ty emoce a potom to vítězství. Rozumíte, to je život. Děláš něco, seš v něčem, kde to není rutinní. Nesedím jenom na té židli každou neděli, poslechnu si a jdu domů. A tohle je život. Seš někde. Můžeš vyprávět si věc a říct, tohle se mi stalo, představte ten člověk, málem jsem dostal lepáka, ale nakonec ten člověk plakal a já jsem mu přijet ke Kristu. A takový úžasný věci, který nenajdeš v církvi, ale jenom když vyjdeš. Pánovi je dána veškerá moc na nebi i na zemi a to my musíme vědět. On je ten, který to drží. A dál pokračuje, proto jděte a získávejte učedníky ze všech národů. Křtěte ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého, učte je zachovávat všecko, co jsem vám přikázal. A velmi důležitá věc, a hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání světa tady mám. To je také dobré vědět, protože Pán Ježíš zaslíbil, že bude s tebou, neopustí tě tam. A ty víš, že On je s tebou. Nejsi tam sám. Takže ty jsi jenom nádoba, která podává evangelium. Jděte a získávejte. V každém případě my nechodíme vyřešit nějaké problémy na ulici. My jdeme kázat evangelium. My přinášíme dobrou zprávu. My jsme nepřišli jsme vyřešit sociální problém nebo nějaký ty věci. My jsme přišli kázat evangelium. To je velmi důležité. Protože když se člověk obrátí, tak ten problém je vyřešený. Ty problémy jsou automaticky vyřešeny a nám musí jít především, když dokázat, chci získat učedníka. Neobrátit sociální systém, ne mu vysvětlit, víš, bylo by dobré uvěřit, abys nedělal tyhle věci. My potřebujeme mu říct jasné věci. Evangelium je jednoduché a jasné. My někdy to trošku tak zaplácáváme. Víte, přijďte do církve, máme hezký písničky, určitě se ti tam bude líbit. To ale není evangelium. Nebo přijít do církve, jste starý, máme tam taky staré lidi, popovídáte si, toto taky není evangelium. Nebo přijďte, víte, my vám pomůžeme najít práci, toto také není evangelium, to je jenom součástí těch věcí. Evangelium je, Ježíš Kristus tě má tak rád, Bůh tě tak miluje, tak si tě dneska našel, že jsem ti přišel říct, aby ses k němu obrátil. A jestli chceš, já ti řeknu to, co on udělal pro mě. Evangelium je o to, že řekneš, víš, hřích je to, co ničí tvoji rodinu. A ty věci, které máš a ty těžkosti, to je všecko to, co dělá ďábel. Ale já jsem ti dneska přišel dát někoho, kdo to může vzít. Evangelium je to, když mu řekneš, musíš uvěřit. Říct svými ústy a vyznat Pánu Ježíši, že ho potřebuješ. A on ti odpustí, když vyznáš a poprosíš ho. Evangelium je, když mu řekneš, Bůh připravil pro tebe spasení a věčný život a připravil pro tebe novou cestu. Toto je evangelium. Jasné, obyčejné, netřeba teologie, jasný biblický věci. Nemusíme to do toho člověka vyřvat, ale můžeme tomu to jenom tak předat. A když jsi povolaný a víš, že jsi povolaný, Duch Svatý jde s tebou. A i když rozdáš plno letáčku, nikdy nevíš, co se třeba může, nebo nic se možná neděje, ale v duchovním světě se něco děje. Za pár let někoho potkáš a on ti řekne, hele, jednou, nepamatuješ si, jsi mi dával ten letáček, já jsem se potom obrátil. Plno lidí, kteří dostali jenom obyčejný letáček na ulici, potom byli pastoři s několika tisícema církvema. Ty nikdy nevíš, co uděláš. A my někdy máme ten pocit, a to ti chci taky říct, drahý bratře a drahá sestro, víš, když se pohybuješ třeba jenom na ulici, děláš takovou malou práci, možná si stýskáš, říkáš si jenom tak rozdávám, ten někdo je ve velkým, někde na pódiu, ale víš co, takováhle práce se cení. My možná jsme trošku viděni. Ty nejsi viděnej,
A možná, až budeš v nebi, tak on neřekne Jirko, pojď sem. On řekne Čaje, pojď sem. Za ní se nikdy nestydím. Ale však my ji neznáme. To vy nemusíte. Důležité je, že já ji znám. Amen. A to je velmi důležité. Ano, aby jsme si tohle uvědomili, že jsme povoláni. To je ten nejdůležitější aspekt. A máme získávat hlavně učedníky. Ano, my jsme je nepřišli namluvit. My jsme je nepřišli jakoby dostat do církve. My ani ba, když ten člověk řekne, hele, já třeba znám tamto církve, tak tam běž. My nesmíme tlačit a musíme vidět, že to není nějak, že děláme nábor, jakoby jo, pro nás, já jsem z té církve a my jsme ty nejlepší, musíš přijít tam. Ne, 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 najdi si církve, kde prostě, a když přijdeš mezi nás, rádi tě uvítáme, rádi tě uvidíme, ale kdekoliv, kdykoliv, když třeba máš rodinu nebo sestru, která chodí někam jinam, běž. Hlavně, ať to je církev, která věří v Ježíše Krista jako v Boha, která má autoritu pod Božím slovem a která vyznává to, co vyznáváme my, můžeme třeba jim dát nějaký kontakt. My vždycky, když kážeme, tak na konci vedu k lidi k modlitbě, vždycky říkám, kdekoliv jsi, protože nikdy nevíš, když se veřejně modlíš, kdo se modlí. My nikdy nevíme. Tam kolikrát v rohu někdo sedí a neví, co má dělat. A ty ho vedeš a on v duchu se modlí a je obrácený. Víte to, že ve starém zákoně, když Pán Ježíš přišel, než byl nový zákon, tak byli tajní učedníci. Tajní. Věřili v Ježíši, ale byli tajní. A my víme, že některý lidé třeba jsou podnikatelé, nebo to stydějí se ještě, nepřišli do takového levelu jako my už se nestydíme, ale oni můžou někde tamhle přijmout Pána Ježíše Krista. A můžou chvíli jakoby přemýšlet, než prostě vyjdou s tím, už se nestydím, prostě pro Ježíš je pro mě vším. Takže nikdy nevíš, kdo kde se pomodlí. Ano, a to všecko je to, že víš, že seš povolaný. To je ten aspekt, to musíš vědět, kdekoliv seš. Protože když přijde ďábel, to hned budeš atakovat. Řekneš, nerozumím některým věcem, ale já jsem povolaný, já to vím. Ne, ty nejsi povolaný, na to jsou speciální lidi, ne. Já kážu evangelium, kdekoliv jsem. Ano, kdekoliv jsem. Doma, v práci, všude. Nejsi náhodou, nejsi tam náhodou. To je velmi důležité. Ano? Jan 15:4. Jan 15. kapitola, verš 4. Pojďme. A 5. Zůstaňte ve mně, jako já ve vás. Jako ratolest nemůže nést ovoce sama ze sebe, pokud nezůstane ve kmeni, tak ani vy. Tady to vidíte jasně, že nemůžeme nést poselství bez toho, aby jsme byli křesťané a byli napojeni na Ježíše Krista. Bez znovuzrození neseš jenom nějakou zprávu. A vidíme to mnoho v náboženských věcích, kteří nevědí vůbec, že jsou znovuzrození, nevěří v Ducha Svatého, nesou nějakou zprávu, ale je to litera. Možná některé věci lidi třeba naverbujou nebo přesvědčí je pro dobrou věc, ale ty lidi potom jsou v církvi a nepřináší to radost, nepřináší to pokoj, nepřináší tu šťávu, tu sůl do toho. Ano, my musíme získávat učedníky a my musíme vědět, že bez Ježíše nic neuděláš. Nikdy bez něho nic neuděláš, jenom můžeš přesvědčit intelektem nějakého člověka, ale nikdy ho nepřivedeš k Pánu Ježíši Kristu. A to je velmi důležité, protože ty mluvíš a Duch Svatý jedná. To musíš také vědět, to potom, až budeme mluvit o Duchu Svatém. My mluvíme a Duch Svatý jedná. My jsme jenom nádoba. Protože kdyby Bůh k němu promluvil, tak padne k zemi. A proto si používá nás. My říkáme to evangelium a Duch Svatý se ho dotýká. My nikdy nevíme. Já jsem se setkal s takovými lidmi, kteří přede mnou stáli, tvrdáci, já už jsem nevěděl, co, ale mluvil jsem o Ježíši a Duch Svatý v nich pracoval. A pak nemohli odolat. Protože to Boží slovo má stále moc. I dnes. Takže to je velmi důležité, tyto věci, bez něho nemůžeme nic udělat a tato první věc, to povolání, o kterém jsem teď hovořil, je velmi důležité. Ten aspekt musíš mít v sobě, protože když seš v nějakém týmu, seš někde i sám na ulici nebo přijdeš na nějakou evangelizaci jakoby pomáhat, ty musíš vědět, že seš povolaný kázat evangelium i jako osoba, i když nejsi v nějakém evangelizačním týmu, i když nejsi třeba někde, kde prostě tě Bůh třeba ještě nepřipravil, můžeš kázat evangelium stále, kde jsi. A to bych chtěl, abys věděl, protože toto ti dá velkou sílu na těch místech, kde jsi. Protože ďábel tam je všude.
to vám řeknu. Jak když na ulici, už na začátku, už jde s tebou tam. Ale Bůh jde taky s tebou. On jde jenom tak pozdálí, že jo, jenom tak, aby, a tak hází na tebe ty kamínky. Protože Bůh jde s tebou, ale když skončíš evangelizaci někde, kde prostě si kázal, víte, já mám takové zkušenosti, jsi pod takovým ohromným pomazáním, s takovou radostí, tak Bůh prostě tě obšťastňuje prostě tou duchovní radostí, že jsme něco udělali pro Ježíše Krista. Ano? Takže toto chtěl jsem jenom, že každý z vás, když třeba není v nějakém týmu, nebo to můžeš stále evangelizovat. Protože někteří lidé jsou takový smutní, by říkali, já bych také rád evangelizoval a to. A oni vůbec nevědějí, že kdykoliv můžeš jít ven na procházku a můžeš kdykoliv někomu dát letáček, můžeš se modlit před nějakou restaurací a to. A můžeš udělat velké, ohromné věci. A nějaký evangelista káže, třeba jsou tam spaseny nějaké lidi, je to veřejný, je to pěkný. A přitom někdo se může modlit jenom před nějakou restaurací a ta restaurace přestane fungovat, protože jsi tam byl. Někde se můžeš před nějakou hernou říct, pane, tohle není dobrý. Ty lidi by měli uvěřit a Bůh začne jednat. A víš proč? Protože máš to srdce. A tohle je Bůh a já to chci, abys to věděl. Že nejsi jakoby zbytečný. Že nejsi, když nejsiš postavený někde viditelně, nebo nejsiš, že na tebe někdo vložil ruce a ty jsi náš evangelista, že můžeš dělat takovýhle věci. Ať jsi muž, ať jsi žena, ať jsi dítě, ať jsi dospělý. Všichni máme svědectví a neseme ho. Ano? A potom jsou další levely, kdy Bůh prostě pracuje na nějakých týmech, na nějakých evangelizačních akcích. Ano? A toto všechno je dobré, ale chtěl jsem jenom dát tu definici, protože to je osobní, osobní. Kdykoliv seš, můžeš evangelizovat. A my nemusíme mít odměnu tady. My máme v nebi. A to je velmi důležité. Protože někteří evangelisté třeba řeknou, ale vy už jste měli odměny, protože už jste dostali za to zaplaceno, slávu jste měli, lidi vám děkovali o to. Ale tady ta babička, ta dala úplně ze sebe všecko, co měla. Přicházela k ledám, když potřebovali, dala jim potěšení. Když viděla třeba bezdomovce, dala mu napít. Když viděla, že je někdo ve vězení, šla ho naštívit. To je všechno evangelium. To je všechno evangelium. Kdy neseš to poselství těm, kteří potřebují. Když na ulici s tou touhou, oni potřebují Ježíše. S tý motivace. A toto, když budeš vědět, že jsi povolaný, tak to tě bude držet a budeš mít pevný základ do toho, aby jsme vešli do té modlitby, protože už ty modlitby budeš vědět, jsem povolaný a proto se modlím. Už jdu s modlitbou v tom povolání. Jdeme na tu druhou věc a pak si uděláme přestávku. Ano, krátce. Modlitba. Pojďme, Marek 1.35. Marek 1.35. Ráno vstal dlouho před rozedněním a šel ven. Odešel na opuštěné místo a tam se modlil. Šimon a ostatní se ale pustili za ním. Když ho našli, řekli mu, všichni tě hledají. A on jim odpověděl, pojďme dál do okolních městeček, abych kázal i tam, protože i tak jsem kvůli tomu přišel. Důležitá věc, všimněte si, Pán Ježíš se modlí přes noc a pak přijde a řekne, mám jasný instrukce, musíme jít i do dalších měst. Vidíte to? Musíme jít i do dalších měst. Také přichází jednou z noční modlitby, určuje apoštoly. To je to, kdy my se modlíme, kdy ti Bůh ukáže, tamhle toho člověka si vem sebou. Běž za ním, ten má taky horlivost, ten chce. Přijdeš za ním a řekneš, nechceš jít se mu, jo, protože Bůh ti dá jasný instrukce. Ukáže ti ty věci. Ukáže ti, kam jít, na jaké místo, do jakého města. A to je na základě toho, že se modlíš. Bez modlitby nikdy nechoď na ulici. Protože to je to, co vlastně probojuješ a získáš i na těch místech, aby Boží slovo tam mohlo působit na ty lidi. To je modlitba. Ano, modlitba je soukromá. Nemusíme mít nějaké vybrané evangelizační modlitby, ale řekni to tak, jak to je obyčejně. Pane, mám čas, beru tady 5 letáčků, ukaž mi konkrétní lidi, prosím tě, jaký konkrétní lidi. A víte, mně se někdy stává, nebo některým se stává, mám takové svědectví od různých lidí, že se modlili a najednou viděli třeba ženu, jak má červený šaty. Přímo na modlitbě. A oni potom šli a ta žena tam šla.
A oni věděli, pane, to je ona, za ní mám jít. A to jsou věci, kdy Bůh už potom k tobě bude mluvit. Protože na modlitbě poznáváš a dostáváš určité instrukce. Tam dostáváš i sílu k tomu, a pane, modlím se také, i kdyby se něco dělo, dej mi sílu, dej mi moudrost, dej mi rozumnost. Potřebujeme být moudrý, rozumný. My máme charakter, že když na nás někdo vyběhne, tak ho prostě bychom taky atakovali a můžeme udělat ostudu. Neudržíme třeba své nervy na úzdě a my potřebujeme být pomazaný a to, na to je modlitba. Takže první aspekt, když vím, jsem povolaný, to je to, co mě drží a motivuje. Tak a teď si udělal ten první krok a jsi teď připravený a jdem do toho. Pane, co mám dělat dál? V první řadě zavři pokojík a tam začni. Když jsme tým, běžte jako tým, bojujte, modlete se. A vyznávejte vítězství, vyznávejte uzdravení, vyznávejte svobodu a kázané Boží slovo na tom místě, kde jste. Vyznávejte Boží slovo. Vyznávejte, že jste povolaní, že tam jdu s vámi. Běžte na ty místa a potom jsou lidi, kteří třeba už znají víc Ducha Svatého, jsou s ním díl, že jo, ve víře a slyší konkrétní věci a tam přichází proroctví a nějaká sestra může říct, hele, chtěla bych vám říct, viděla jsem tam, že tam budou třeba i nějaké tyhle ty věci a že tam přijdou nějaký narkomani, budou, pojďme, postavme se teď proti tomu, aby prostě budou chtěli, a vy se tam proto, potom postavíte v té modlitbě. Pak budete na ulici a vidíte, že opravdu přišli ty kluci narkomani, zašli tam, ale nemohli se k vám přiblížit, protože ta modlitba už byla pronešená. Ano, rozumíte mi? To je velmi důležité, takže modlitba je velmi důležité. Vidíte, že Pán Ježíš se modlil, kdykoliv něco dělal druhý den. A po modlitbě vždycky řekl, jdeme tam, jdeme i do jiných, musíme jít i do jiných městeček. Dostal jasné instrukce od Ducha Svatého. Pamatujte, že Pán Ježíš přišel v těle, stal se člověkem jako my a ukázal nám, že s Duchem Svatým můžete spolupracovat, dělat ty věci. Proto on řekl, budete dělat větší věci. Větší věci než já. To je Jan 4.12, teď 14.12. Jan 14.12 mám za to. Jan 14.12 budete dělat větší věci, protože já jdu k Otci. Větší zázraky, větší divy. K tomu ještě dojdeme. Ale chci říct, ta spolupráce, teda ta modlitba, aby Duch Svatý s vámi mohl spolupracovat, je velmi důležitá. Bez modlitby nikdy nic nedělejí, protože Pán Ježíš ti jasně sám udělal. A apoštol Pavel také vyznává v Efezu, co pak jsem bojoval se šelmama, válčil jsem, ano. Modlitba je to, když někam jdeš, potom se něco začne dít. Ano. Bez modlitby nikam nechoď zvěstovat evangelium. Musí to být jakoby tvůj motor, to je ten olej, který neseš. Neseš to pomazání, neseš tu moc a Duch Svatý jde s tebou, jste partneři. Na modlitbě, já se kolikrát modlím, říkám, pane, ne já, ale oslovuju Ducha Svatýho, protože já mám za to, že k Duchu Svatýmu se neklečíme a neprosíme ho, no, to klečíme před Bohem, ano. Duch Svatý je náš učitel, přítel a my s ním můžeme mluvit, ano. Že já se nemodlím jakoby k Duchu Svatýmu, Duchu Svatý dej mi ve jménu Ježíše, ano, protože to je k Otci. Ale s Duchem Svatým mluvím, říkám, Duchu Svatý, vysvětli mi to, nerozumím tomuhle slovo. Duchu Svatý, půjdeš se mnou, Duchu Svatý, jak to mám udělat, jo, takže on je náš rádce, učitel a já se vždycky na něho vracím, říkám, já bez tebe to nedokážu. Takže já jsem jenom tvoje nádoba a ty, prosím tě, z tvé moudrosti, z tvé rozumnosti, mluv ke mně, dej mi, jak do toho vejít. To jsou velmi důležité věci. Pojďme ještě do jednoho verše a já skončím a potom dokončíme tu modlitbu a spolupráci, ano, na té druhé hodince. Pojďme, Matouš 10.7. Skutky 4.23, pardon. Skutky 4.23. Skutky, 4. kapitola, verš 23. A přečtu. Poté, co byli propuštěni, přišli ke svým a vyprávěli, co jim řekli vrchní kněží a starší. Když to bratři uslyšeli, svorně pozvedli hlas k Bohu, pane, ty jsi stvořil nebe i zemi, i moře, i všechno, co je v nich. Ty jsi skrze Ducha Svatého řekl ústy svému služebníkovi, našemu otci Davidovi, proč se národy zbouřily a lidé vymýšleli marnosti. Králové země povstali, vládcové se spřáhli, proti Hospodinu, proti jeho pomazanému, a opravdu Herodes, Pontus Pilát se spřáhli s pohany a s lidem Izraele proti svému tvému svatému služebníku Ježíši, jehož si pomazal. A provedli, co tvá ruka a tvá vůle přetučila, že se má stát. Poslouchej, pohleď nyní na jejich vyhrůžky, Hospodine, a dej svým služebníkům, ať mluví tvé slovo se vší smělostí.
Vztahuj svou ruku k uzdravování a dej, ať se ve jménu tvého svatého služebníka Ježíše dějí divy a zázraky. Místo, na kterém byli shromážděni, kde se modlili za evangelium, za evangelizaci, se po jejich modlitbě zatřáslo, všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali směle mluvit Boží slovo. Já chci tady zdůraznit, že toto je po letnicích, kdy Duch Svatý přišel. Ano, toto je po letnicích, kdy byli naplněni Duchem Svatým, tyto učedníci. Že znovu na nějakém místě, když viděli, že je pronásledování, a to bych chtěl i vám říct, jsme na ulicích a víte, to, ten atak ďábelský bude vyšší a vyšší a když jakoby to nebude takové pro ně takové víc atakování, takže si ještě pozvou další démoni, aby prostě atakovali. A my musíme znovu ten tým jít na kolena, znovu, pane, podívej se, začalo větší pronásledování, začali proti nám víc útočit, ale my se modlíme, pohleď na nás, ať se toto místo zatřese a my jsme ještě víc smělejší a ještě jsme víc důraznější. A to potřebujeme neustále. A vidíte, že bez modlitby bychom byli slabí, přišel by nějaký atak a nám už by se nechtělo. Bratře, jdeš se mnou, ne, nezlob se, já nemám na to. Já už prostě tohle to takový ataky, rozumíte mi? Proto jsou tyhle ty aspekty důležitý, co vám říkám. Je to možná jednoduše řečený, ale já věřím, že v srdci to máte, jak to má být, jak vám to Duch Svatý ukazuje, jak vám to zjevuje. Takže tohle to je velmi důležité, aby jsme věděli, že potřebujeme být smělí a potřebujeme neustále naplnění k tomu, aby jsme mohli prorážet. Můžeš třeba zvěstovat ve své rodině někomu a teď se celá rodina proti tobě postaví, že blázníš někomu hlavu a tak dále. A tam můžou být takový ataky a takový nepříjemné věci, že ty musíš být znovu na modlitbě. A tam vyhráváš ty vítězství. Tam prorážíš ty vítězství, tam se dějou ty věci, aby si prorazil a věděl si, jsem povolaný a modlil jsem se. To jsou dvě věci, které si udělal už dva kroky. Ano, uděláme si chvíli přestávku a dokončíme potom tu věc. Já to vedu trošku rychle, nerozebírám nic, jednoduchý, jasný, nějaký návody, nějaký věci, které tě budou motivovat.